Setkání klubu pátečníků opravdu stojí za návštěvu. Není to jen příjemná, veselá, vtipná společnost, ale je to taky proud značně originálních myšlenek. Nikdy ne banality, nikdy ne mainstreamový všeobecně platný proud, ale vždy něco, co stojí za poslech, co stojí za spor, za diskuzi, za polemiku. Tím je tento klub zcela ojedinělý v českém prostředí. Neznám druhý takový a velice doporučuji jeho návštěvu.